Dobrý den, dámy a pánové. Jsem tady u dalšího videa. Tentokrát jdu po tom letadle. Doprčit, dejte mi někdo. Yes, ne. Cože? Napal mi to auto. Podně a jdu. And then when you wake up, you're in some people's tent. You have no idea what happened. That's right. I love it. Spiritualness is all about wherever just your core. Není to taková dálka. Yeah. Getting a train in a campsite with absolute strangers while high on hallucinogens. Don't matter black, white, yellow, old, young. A někdo už tam jede. No, už do ní nastupuje. True enlightenment. You will know a lot about yourself after you get on that damn train. What a crazy person. That damn train stop rolling. So we might get out. Oh boy! Now talk of journeys. Every last bit of this crazy journey we are on is called getting respected by any means necessary. I take pride in Díky za auto. Ty kráso, on mi nechal dát tady to auto. Co to bylo? On nastoupil do toho letadla a já jsem mu prostě ukradl auto. Počkej, doufám, že půjde zaparkovat do garáže. Ale pokud půjde, to je moje nejrychlejší auto, co tam mám. Lamborghini. To je krása. Ale hezky. Díky, kámo. To se ti fakt vyplatilo. Rychle s tím do garáže. No, dělej. Jeď s ním do garáže. To je mega rychlý. Ale není vytuněn. Já se ho vytuním, nepřijel mi spolie. Pokud bude zaparkovat teda. Jo, ještě nechci jako lhát. Třeba to jako vůbec nepůjde a budu zklamaný. Prosím, a to jde do garáže. Teďka fakt prosím Bohu. Nejde, no tak ale... Tak jdem pro letadlo. Aspoň tady s tím autem. A nebo já jsem viděl jeden trik. Jak to tam zaparkovat. Simona. A volám. Hello, this is Simeon. What's up? Call back when you have found your mind. Jo. Viděl jsem to na YouTube a není to pravda. Nevím, jak zajímalo, kolik stojí tady to Lambo. Koupíme tak 2 miliardy. No to ne, tak miliard, no, já nevím. Ale jako mám rychlejší auto. Já mám mnohem rychlejší. A potřebuju to letadlo, co je tady. A příští video natočím tady to, jak budu jezdit tady závod víte co, pro auto, které bych možná měl dostat auto, já nevím.
Ale já jdu prozkoumat teď celé město. Zatím. Vítej. Já se kouknu na letiště, jestli tam třeba bude. Sletím na letiště, třeba pokud tam bude stíhačka. Cože? Co to je? Co se stalo? To letadlo mi vyhodilo. Jak mi mohlo to vyhodit? To nechápu. A to se počítá jenom tady s těma letadlama? Asi jo? Že mi to pípá. Já až spadnu kvůli tomu, že mi to tady furt začepí. Jo, já nemůžu letět moc vysoko. A jsem první. Já pokud to vyhraju, dostanu tolik peněz. Já už nikdo nepřekoná. Já už to teď zabrzdím. A prostě můžu čekat, protože už jsem vyhrál. Já to jsem se nechat tady, protože... Prostě já už jsem dávno vyhrál. Stále. Že lidi. Stále není to.
padá. Ten déšť mi to už prostě schazuje. A já už to já přemýšlím, jestli se ještě provatím, ale ne, já to nebudu riskovat. A jo, musím. Já si najdu vlastně ten tryskáč, já letí takovou rychlostí. A mě ještě někdo může předběhnout. Mě ještě zbývá minuta, to je dost. Tady jako kolem na téhle mapě je jedno letadlo stíhačka. A pokud má někdo tu stíhačku, tak jsem mrtvý hned. Jako takže jsem druhý. Takže jako nepojedu rychle, zbytečně, ani nepoletím, jenom prostě to teď jako budu přetíždět. Yes, on tady je! Nastup do něj! O můj bože! To jsem tolik peněz. Tady je ten tryskáč. Ten tryskáč letí takovou rychlostí. Tak a letím. Dělej zvykně. Zvykně. Oh yes. A ono se to nepočítá. To je no. Hele, nikdo mi málem předběh. Co? Nevím. Dal jsem to. Takže tady to jsem vyhrál. Počkej, ještě tady na závěr dáme takovou piruetu. Počkej, mě to pípá. Co to je? Ježiš. Ne, probud se, letadlo, dobrý. A letíme, tak nashledanou. A za tohle si zasloužím like a odběr, určitě jsem dobrý. Tak nashledanou.